ale i vašim partnerkám, které z toho bez pochyby rovněž mají velikou radost. Abych vyjádřil potěšení nad tím, že prestiž armády České republiky je poměrně vysoká na rozdíl od některých ústavních institucí. A chtěl bych vysoce ocenit účast České armády jak v integrovaném záchranném systému, tak zejména v zahraničních misích. Víte, že zastávám názor, že s mezinárodním terorismem se má bojovat daleko od našich hranic, aby nevnikl i do naší republiky. A ti, kdo občas říkají, proč máme posílat vojáky daleko od České republiky do zemí, o kterých nic nevíme, opakují slova Nevilla Chamberlaina z září 1938, kdy takto mluvil o Československu. Vážený pane prezidente, dovolte mi, abych jménem nově jmenovaných generálů a jmenovaných generálů do vyšších hodností vám poděkoval za důvěru, kterou jste nám dostal. Pane ministře, přesně před rokem jste tady stál při povyšování generálů v pozici náčelníka generálního štábu. Dnes jste jako ministr obrany předával generálské kordy. Jaký to pro vás byl pocit? Tak pocit jsem měl velice dobrý. Samozřejmě, že jsem před rokem nemohl tušit, že skončím v pozici ministra obrany. Mezitím se udála řada věcí. Ale celkově, když si to beru tak pospátku, tak si vzpomínám, když jsem dostával sám první kord a byl jsem jmenován do první generálské hodnosti, což bylo ještě za pana prezidenta Havla. Potom jsem měl to štěstí, že jsem tady mohl pracovat s prezidentem Klausem 4 roky ve funkci náčelníka vojenské kanceláře. Poté jsem pracoval jako náčelník generálního štábu a taktéž jsem sem chodil. A chodil jsem sem nejenom jako host, ale také jsem tady několikrát stál v trůním sále a přebíral jsem tu pověstnou hvězdičku na povýšení. Pro mě je to velice krásný pocit a myslím, že to musí být pocit krásný i pro ty, kteří dnes z mých rukou převzali tu pomyslnou šavli. Pane ministře, já se vás skutečně musím zeptat. V této nové pozici, při takovýchto příležitostech, necuká vám ruka? Tak z začátku mi cukala, ještě v podzimních měsících, ale teď už jsem se naučil ovládat, takže teďka už je to všechno v pořádku. Pane generále, co pro vás dnešní povýšení do generálské hodnosti znamená? Pro vás osobně? Je to zvláštní a zajímavý den a já při této příležitosti bych chtěl zdůraznit jednu věc. Samozřejmě byl jsem povýšený do hodnosti generála, nicméně myslím si, že kus této hodnosti patří všem mým spolupracovníkům, které jsem potkal, s kterými jsem měl tu čest působit v jednotkách od roty až po naši brigádu, po vojenskou policii, kde působím teď. A samozřejmě je to podpora od lidí zvenčí, a podpora, která mě snad ještě čeká v budoucnu.